Ahoj, tady Jirka, tady Miloš z kapely MANIAC a jsme tu dneska, protože, a to vám řekne Miloš. Marek si vzal dvojku z kapelního banku a chtěl natočit skvělou pozvánku na Žižkovskou noc, kterou jde hrajem pátek. Prý měl nějaký dobrý nápad. Byl úplně nadšený z toho. Jak to dopadlo? A jdeme se podívat. Tam se na ně pak jdem. Co to je za zvuky? Máš prdel, ne? Marku! Kurva! Co děláš, vole? Kde je to pozvánka? Ty vole. Počkej. Děláš nějaký porno, ty vole? Co jsi to připravil? Perfect.